Vítejte u reportáže ze 46. ročníku pochodu Slováckými Vinohrady. Dnes vás opět vezmeme na jedinečnou cestu vinařskou krajinou Hodonínska plnou burčáků, vinných sklepů a nádherných výhledů, kde se spojuje tradice s podzimní přírodou. Ani déšť nezastavil nás, ani návštěvníky užít si toto dobrodružství. Tento rok jsme navštívili opět 3 místa regionu Podluží, a to Dolní Bojanovice, Josefov a Starý Podvorov. Nacházíme se na druhém místě startu, první je Hodonín, teď jsme v Dolních Bojanovicích na kulturním domě a je to součást jako pochodu těmi Slováckými Vinohrady. Účel je jednak turistika, no a když jsme na té Jižní Moravě, tak taky podívat se burčákové období, že sklizeň hroznů a podobně, a místní vinaři nám vyšli vstříc, takže je tady ochutnávka jak burčáků, tak domácích specialit. Že? K doputování Slováckými Vinohrady, kdo to organizuje? Organizuje to klub českých turistů pobočka Hodonín a ve spolupráci tady s regionem Podluží, tady jak Bojanovice, Josefov, Prušánky, Podvorovy, kteří se podílí tady zase na tom zázemí, na organizování toho zázemí, takže s těmato obcema. A vy vlastně s regionem Podluží spolupracujete už dlouhodobě, takže jak jste spokojen se spoluprací a v čem vám vlastně pomáhají? Právě pomáhají zajistit to ostatní, to zázemí, protože jsou místní, znají podmínky, domlouvají to s místníma vinařema a my organizujeme vlastně, značíme trasy podobně. Jaké trasy jste letos připravili? Původně bývaly 4 trasy, letos jsme přidali 5, protože jak po Těmanech horama nebo v Prušánkách někteří jsou ubytovaní, takže jsme udělali novou trasu z Prušánek kolem rozhledny Podvorov, přes Podvorovy, po cyklostezce do Bojanovic a kolem Josefova zpátky pod Nechory. Každý účastník za vstupenku obdrží mapku s vyznačenýma trasama, účastnický průkaz a v cíli obdrží i diplom. Navíc dostanou návštěvníci skleničku s popisem a šňůrkou na krk. Vy jste tady zástupce místních vinařů vlastně z Dolních Bojanovic, takže jste u startu a reprezentujete v podstatě takovéto domácí výrobu. Takže co dneska jste tady nachystali pro návštěvníky? Tak samozřejmě je to burčákový pochod, takže burčák, bílý burčák z Rieslingu Rýnského a červený z Cabernetu Sauvignon. My tady vidíme, že máte třeba i přesňáky nebo nějaké domácí výrobky, takže co děvčata nachystali? Takže jsou tady přesňáky, jak vidíte správně. Máme tady samozřejmě ještě i mošt, to je ten mladší brácha toho burčáku červeného, kabernetového. A máme tady samozřejmě zástupce nějakých vín, bílých i červených. Naše další cesta vede k poslednímu sklepu v Josefově před Nechorami a zde potkáváme vinaře pana Radka Kuběnu. Čím tady reprezentujete Josefov? Reprezentujeme 2 druhy burčáku. První burčák je bílý, veltlínské zelené. Je to v pozdním sběru, je neslazený, takže jsme se ho snažili udržet v co nejlepším stavu do teďka, protože už je hodně po vinobraní, dá se říct. A druhý máme Cabernet Moravii, který je úplně teda teplý, to táháme z kádě, ten je úplně luxusní. A k tomu máme ještě 5 druhů bílého vína a k tomu máme 3 druhy, teda slivovic, a to je Knoulovice, Višňovice a klasická slivovice. Takže něco na zahřátí, dá se říct. Na zahřátí, protože dneska opravdu to počasí nevyšlo, tak musíme to podpořit, aby lidi se nenachladili. Tak je to vlastně taková zdravotní služba, už se dá říct. Tentokrát se vydáváme na nová místa na trase, a to rozhlednu na pomezí Starého a Nového Podvorova, kde samozřejmě nemůže chybět také nabídka vína a domácích specialit. Zde rozhledna nabízí pohled na Podluží z výšky. Bohužel díky počasí jsme vám tuto nádheru nemohli přenést, ale určitě se na toto kouzelné a romantické místo vydejte a nechte se unášet krásou přírody.
Také ve Starém Podvorově má víno, burčáky a domácí speciality zastoupení, například ve vinařství Prigl, kde nás přivítala cymbálová muzika Remíz. Co je třeba jiné než třeba otevřené sklepy? Co se vám na tom líbí? Tady je vlastně rozdíl v tom, že ten účastník se rozmyslí, co si kde koupí, nikdo mu vlastně nedáváme lístky dopředu a on se rozmyslí na místě a my ho musíme oslovit, aby si u nás koupil ten produkt vlastně. Co dobrého jste dneska nachystali? Máme vlastně tradiční želňačku, máme tam nějaký koláč, pečené žebra, samozřejmě naložené v česneku, že jo, takže aby to bylo to správné, co má být. Kdo všechno vás na této akci podporuje? Tak mimo již zmíněného regionu Podluží je to taky Česká unie sportu, která nás taky dotuje, je to město Hodonín, no a to je asi tak všechno, no. Tak to byl 46. ročník pochodu Slováckými Vinohrady. Doufáme, že jste si spolu s námi užili krásu vinic a kouzlo této jedinečné akce. Těšíme se na vás příští rok.